moc bylo náročný Karla Gotta do téhle soutěže dostat, aby si s váma zaspíval? Pro mě to jeden z životních momentů, skutečně. On už byl tehdy nemocný, tak opravdu nikdo o tom nevěděl. Musíme to udržet v tajnosti, aby se to prostě neprofláklo. Dneska udržet něco v tajnosti skoro nejde. Jsme se s Karlem domlouvali 3 týdny nějak dopředu. Karel jako asi 4 dny si jako dával na rozmyšlenou a pak mi zavolal a říkal, čeče, nezlob se, ale víš, já úplně nejsem jakoby v pořádku. A to mi fakt jako musím říct, že mi to normálně vehnalo slzy do očí, jo. Že to řekl tenhle ten člověk, to řekl. A on říkal, poslouchej, víš co, oni zas napíšou, že se cpu někam, kam už nepatřím. Já už radši z těchto důvodů do toho nepůjdu. Točilo se ve čtvrtek. V neděli večer, telefon, Karel Gott. Karel Gott byl úžasný v tom. Zvednete to a tam se ozve. Ahoj, tady Karel Gott. On se ještě vždycky představil jako celým jménem. Úžasný člověk. Wow. A teď mi říkal, hele, já bych do toho šel.